Dobrý den, já jsem Karel Pěška, chtěl bych vám popřát krásné Vánoce, šťastné a veselé, ale prosím vás, hlavně klidné Vánoce. Nenervujte se z toho, že nebudete mít všechno úplně dokonale naklizené a nablízkané, že nebudete mít napečených 15 druhů cukroví, ale jenom 10, protože to je úplně jedno, ty svátky jsou o něčem úplně jiném. Hlavně buďte v klidu a užívejte si to.